Martin Pekač. A Jane Vítá na první do protrakuji 1-0. A Talas srovnává se utkání na 1-1. A podáním získává bod na 2-1. Velice se využil tady prostoru okolí a získal přímo bod podání. Šatun půjde 2-1, podává Kalas. A doprava dává za. Srovnává se Kutaň na 2-2 na podání Prigoc. A i Kalas dává míč. No a Čákovice se ujímají 3-2 vedení. Tak první pro mě asi byla síť, takže stát je srovná na 3-3. A velmi pice Jany získává čtvrtý bod pro Čelakovice. Čelakovice vedou 4-3, podává Martin Pekač. Za čárou vypůjčený teda nakonec do a zrovnává stát na 4-4. Na demonstrující Tadeja získává pátý bod pro Čelakovice. Čelakovice 5-4 podává Martin Pekač. A Doubrava smečí srovnává se utkání na 5-5. Na podání Kalas. 5 velmi pěkné podání a získává okamžitý bod. Ujímá Čatru, ujímá vedení 6-5. Tak tohle bylo první střeženého podání a srovnává stav utkání na 6-6. Na podání Prigo. A smečí Doubrava zvyšuje na 7-6. Podává Kalas. Sám. No a Čelakovice se s tímto výsledkem ještě přijde. Martin Pekač srovnává s nejčím pak utkání na 7-7. Na podání Pekač 7-7. Kalas získává zase
setkání v tomto setu je 8-8. Podání Martin Prekáč, 9-8 Čákovice. Tak po 10 tabulních zákroků nakonec 9. Hostů, pan Volter si bere na rozhodující míč timeout. Na poraní Kalas,
Čelakovice, Čelakovice 43. Dobravy, Nesaděna získává pátý bod a Čelakovice 8 odstakují dvoubodovým rozdílem. Na to okamžitě reaguje trenér hostí pan Walter Tajman. Se
tohoto setu. Na podání pás, 2-9. Takže bohužel nakonec tento bod získal Šachtín Benešov. Vyhráli toto utkání 2-0 a srovnávají se utkání na 1-1. Myslím si, že v tomto utkání se projevila zkušenost.